Já vás zdravím a vítám vás u sledování Dotoda. Dnes tady máme nové video a zároveň novou sérii a bude to na hru Spec Ops The Line. Tato hra je celkem starší, myslím, že to je nějaký rok 2012, nějak tak přibližně. Máme tady na výběr tři možnosti, tady máme procházka po pláži, máme tady bojová operace, sebevražná mise. Potom bych to mohl uhrát na sebevražnou misi, uvidíme, potom tady je Fubar. Takže až dokončím toto, tak bych to mohl uhrát na Fubar. Ale jako hlavní příběhový děj bych to uhrál vlastně na tu střední úroveň bojovou operaci. OK, hned pár vteřin hry a už mi to pouští do akce. OK, a to půjdu se říct, je to střílečka z třetí osoby. A hodně mi to připomíná Terminator Salvation. Je jakoby graficky. OK, máme zničit vrtulníky. Máme něco návodů. Máme si na to zahřívat teda. Hodíme. Jo, hodíme vrtulníky pro oči. O něco dříve. A kde se vlastně nacházíme v zimou? Teďka bude intro, takže do toho budu kecat. This one time in Kabul when he dragged my bleeding carcass half a mile to an evac chopper. So maybe I'm biased. But the facts don't lie. The man's a fucking hero. Remember when the first storms hit Dubai? You're probably all safe and sound at home watching TV. Well, Conrad was leading the damn 33rd out of Afghanistan. Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac. Yet all you did was send a check. Rumor is Conrad was ordered to abandon the city. He defied that order, and the 33rd stood with him. Now the official story is still hazy about what happened next. All we know for sure is that the storms got worse. Much worse. Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city. That was 6 months ago. Then, 2 weeks ago, we picked up this transmission. This is Colonel John Conrad, United States Army. Evacuation of Dubai has been a complete failure. Death toll. Hey, Cap! Captain Walker! What is it, Lugo? Got a situation, sir. Mission critical? No, sir. Then take it up the chain, Sergeant. Roger that! Lieutenant Adams! I hear you, Sergeant. What's your status? Status is chafed, sir. You say chafed, Sergeant? Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U.S. zone designated as my pants. Sir! Shut up! Jackass. Gentlemen, welcome to Dubai. Yep. It's still dead. Yet to be seen, Sergeant. You got a lock on that transmission? Yes, sir. About 800 yards away.
Then we're 800 yards away from seeing who's more full of shit. You or intel. Wow. If I wasn't a hardened killing machine, I might have hurt. Tak to bylo nějaký intro. Tady o to budu mluvit. Kapitola první, evakuace. Já teďka nejdu nějaký seznámení se hrou. Dobré, pojďte se ukrýt. Pravím zamířím klasika. Mě nedělá problém, že to jakoby za třetí osoby, akorát že ty mířidla, já jsem zvyklý, že prostě vidím klasický mířidla celý zbraně někdy. Část DZka. Tady bohužel vidím jenom toto, no. Ale nevadí, to se asi zvyknu. Wow. What happens in Dubai stays in Dubai. Come on, let's just find a... Tak jsme v Dubaji. Kde vlastně, jak z intra jsem slyšel, tak plebisilování nějakého, dejme tomu hrdiny, nějakého Johna Conrada, tak žádalo si o pomoc. So this is what's left of the damn 33rd. Command thinks otherwise, we wouldn't be here. No, to za mnou. Dobré. That's enough, Lugo. Just keeping a light, boss. Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission. Tady máme první mrtvý. What mission? We're basically poking a dead dog with a stick. Oh. We have our orders. Změní zájemničku, ok, pistol, devítka, Beretta, AM4R1. Hey, did you guys hear that? No, nope, nic jsem neslyšel. Teď je otázka, jestli ty lidi tady někdo zastřelil, anebo zemřel prostě kvůli písečným bouře. Protože to vypadá, že je všude. Jo, už slyším to vysílání nějaký. Vypadá jako zastřelený, nebo vypadá to, jako, že zemřel prostě. Hey, anyone out there? Doctor says what? Leave it alone. No one's out there. Then what the fuck are we doing here? Oh, Lugo's Vembo. Asi hej. Oh, you're taking his side now? When he's right, he's right. Hey, command wants us to look around, we look around. I don't know. Sounds like a waste of three stone cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves. Hej, to chlouku, ale ten Lugo, ty má tři dobrý hlášky. To byl nějaký odstřelovač a tohle to nějaký s lehkým kulometem. Mě připomíná strašně z Call of Duty, Modern Warfare. Jak se jmenoval? Griggs? Nějak tak. Jak zemřel na tom mostě. Oh. Tak to štěstí ta, že nespadl na nás. A taky vysílal ženom. Nějaký rozhlas, že by? Nějaký mrtvý. It's a distress beacon, but it ain't military. Someone built this out of spare parts. Any idea who? No, not a fucking clue. God damn it. Walker. You better come. Oh fuck. Dělal jsem ten za 33, že? Body looks fresh. It is. Even worse, he's 33rd. Jo, je to za 33. Probably the same people been ghosting us. That doesn't answer the question. Don't worry. I think we're about to find out. Tak asi mrtví nebyli. My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors. Why? So you can kill us too? Jeden, dva, tři, čtyři. You speak Farsi? Maybe we can understand each other better. I got in Torim Hafezanim. Good call, Lugo. This could go south real fast, Walker. Oh, shit. Any ideas? See that bus over there? To Lugo mluví. Push comes to shove, shoot out the window. Might give us an the advantage. Damned? Hey! You need the damn 33rd?
Nice. Dobré, dobré. To se mi strašně líbí na těch hřách. Takže to hraju sotva pár minut. A hned takový akce. Jo, takže já můžu jakoby rozkazovat jako mým lidem. To je dobré. Ale co se mi nelíbí je to, že munice dochází rychle. Je tam. Wow. Nice. Tak to byl dobrý zástav. Okej, běžme dál. Jak občas se zpomalí vyhrát nějaký kůstří, koukám. Musí jít nic ven, protože nemám munici. Mezerník, wow. Mezerník popravit. Jop. Thought we were rescuing people. What was that? I'm picking up a distress call. Patch it through. 33rd Dispatch, this is Alpha Patrol. We're under attack. Repeat, the insurgents have us surrounded. Request immediate assistance. Okay, tak. Do 33. Asi všichni to přežil. Asi. Moc to nevypadá, že by přežil hodně lidí. Okay, běžíme, sprintujeme. Tak asi jsme rozprintovali. Okay, to be. Já jsem to chtěl hrát na tu nejtěžší úroveň, ale... Já na tu střední úroveň nemám munici prostě. Mají záčkám. Je střední úroveň, já nemám munici prostě. Alpha, if you can hear me, we're approaching your position. Oh, fuck. Thank fucking Christ. I think Martin's dead. Are you hurt? Is anyone else with you? There's four of us. We're okay, but we're running out of ammo. Can't keep them back for much longer. Okay, stay cool. We're almost there. What do we got? Our guys are pinned down in the fuselage. Jo, teď jsem si vypnul už, ok. Druhá poprava. Ok, bych mě vzmíl. A už nám zví, ok. Ten... Oh, I'm not kidding. Give me some cover! Oh, shit! We got more coming from the rear of the plane!
Jo, to něco, jsem zapomněl taky mít blind shot tady. Dobre, dobře, běžíme. Sakra, to byl náš. Já jsem zabil našeho. Fuck. To jsem se zabít neměl. Tak to jsem fakt zabít neměl, ten vypadal, že byl s náma. Jo, to střední není špatný, já jsem si na to zvykl. Já to přebíháním dělám problém pořád. Přebíjeme. Ale je to jasné. Jako prvního se pokud nebýt toho, jak mluví a míří zároveň. A pak to je tamten. Ne, tamten. Dobrá. Tady jsem nevím co. Op. Máme. Já se někdy ještě musím dorazit. A dobré. You're gonna have to talk fast, boss. He's fading. We're here to help. Just stay with me, alright? Forget me. They took McPherson. You gotta find him. We will, but I need you to tell me where they took him. What about Conrad? Is he still alive? God damn it. Lugo, mark the bodies on tack. Adams, check outside for tracks. Bohužel nikdo nepřežil. I want to know what the hell is going on in this city. Ale nevypadalo, že by byl nějak poraněný. Hodně, ale bohužel. Got multiple tracks headed north. Then we follow him. Oni by zajímalo, jestli bych toho na začátku... Jestli by žil, jestli bych ho já tam dole nezabil. Já jsem si až pak všiml, že má americkou uniformu, teda. Not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters. Yeah, well, our mission went from recon to rescue the minute we found US soldiers butchered. Bucking orders. I like it. Orders ain't worth following if it means leaving people to die, Lugo. Conrad's still alive. I think he is. I know he'd agree with me. Tracks end here. Guess this is the nest. Yeah, it's quaint. Very post-apocalyptic. Just don't get cocky. Remember, these guys already took out 4 soldiers and kidnapped another. Okay, tady bych ukončil první pár a zároveň první kapitolu. A doufám, že se vám to líbilo a... Uvidíme se příště videa.